Ztracený pohled dopředu, Bára. Musí mít je. Myslím, to je prostě rozkroucená osobnost. Prostě, kde ten vstupuje na ten led, tu zístane kapitánka. Kapitánka svého vlastního těla. Podívej, teďko dává ty nožičky už trošku jako bruslař. Ne, podívej se. Ne, jako chodec, maminko, jako chodec. Ne, podívej. Ale už se odstrkuje jako. A stáník couvá. Když by si toho uvědomoval. Ne, já si myslím, že sakra uvědomuje. Začíná třetí třetina.